Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Klimatur je mezinárodní cyklistická štafeta s dlouholetou tradicí na území Rakouska a Německa. V roce 2012 poprvé v historii překročila také hranice kraje Vysočina. Cílem akce je podpora ekologického způsobu dopravy a ochrana životního prostředí a také propagace regionů a obcí, které se do štafety zapojí. Peloton cyklistů, který tvoří organizátoři, představitelé zapojených obcí i nadšenci z řad veřejnosti, doprovází bohatý kulturní a společenský program. Během každého zastavení jsou prostřednictvím her, soutěží a kulturních vystoupení představeny ekologické myšlenky Klimatur. Ročník 2013 byl rozdělen do 3 dnů. První etapa zavedla účastníky po slavnostním zahájení v Koněšíně přes obce Budišov a Tasov až do Velkého Meziříčí. Druhý den pokračoval pestrý cyklistický peloton přes Bory, Bohdalec, Bobrovou a Křídla do Nového Města na Moravě a poslední etapa vedla přes rybník Sikovec, obec Krátkou a Sněžné do Křižánek, kde letošní červnové putování po více než 100 kilometrech skončilo. Vítáme na Krátké. To je součást Sněžného. I přes velkou nepřízeň počasí během prvních 2 dnů panovala v pelotonu dobrá nálada. V každé z mnoha zastávek vítali cyklisty místní děti z mateřských či základních škol a uměleckých kroužků se svým vystoupením. Na programu obce se podíleli členové místních spolků. Lidé v obcích si také poslechli informace o možnostech ekologičtějšího způsobu života a společně s organizátory si zaspívali ekopísničku cykloštafety. Někteří se k pelotonu na část cesty přidali. Při jízdě na kole a zajímavých a nahodilých setkáních zapomněli alespoň na okamžik, na starosti a spěch. A takovýto způsob cestování jim najednou připadal velmi příjemný.